Dobrý den. Tak, pro tentokrát pozvání přijala zasloužilá umělkyně. Věřím, že ji sami poznáte. Dobrý den, Milánkové. Je mi 172, ale musím stále pracovat, protože mám nízký důchod. Podnikám v prodeji perníku, ale moc to nenese. Pavel Fischer slibuje, že se zasadí o dobrou péči o seniory. Důstojný odchod z tohoto světa a kvalitní život ve stáří nesmí být pouze luxusem pro vyvolené, ale standardem, na který má právo každý z nás. Moje heslo, lopata pro všechny, haha, to je Děrkisová revolučka, haha. Lopata pro všechny.